Kluci, já bych vám přál, abyste byli spokojení, i když někdy jsou problémy, ať už je to i mezi, jako ne sebou, ale prostě v té rodině jsou různé trampoty, které se musí překonat. A věřím, že je překonáte. A pokud budete jeden s druhým, jak se řekne, držet basu, takže určitě to bude výborný a jste schopný. A dnešní doba není pro nikoho lehká, ale věřím, že pro vás bude dobrá a přeju vám všechno nejlepší a abyste byli šťastní. To vám přeje táta. Až někdy, tak si na mě vzpomeňte. No, já bych tak přála, tak jako prší dneska štěstí, aby jim pršelo štěstí celý život a aby se vždycky v pořádku vrátili z krásných dovolených. To je všechno. Hele kucí, tak ženit se po 50 není normální. Ženit se po 50 po druhý, to už jako opravdu vyvolá pozornost. Ženit se po 50 po druhý a brát si toho samého chlapa bez toho, abyste se předem rozvedli, no to už je radita. Tak buď je to radita, anebo je to známka toho, že jste našli toho pravýho. Tak vám gratulujem, že jste zjevně toho pravýho našli. Přejeme vám spoustu dalších nalejtaných mil a našlapaných kilometrů a mějte se rádi a mějte se super. Takže na vás. Zdraví. Ahoj. Čím sme starší, tým viac si uvedomujeme, aké dôležité je mať vedľa seba a vo svojom okolí ľudí, na ktorých sa môžeme spoľahnúť. Ktorým keď zavoláme aj o polnoci, o druhej v noci, tak pohnú nebom a zemou, priskočia, pomôžu. A to je Marek a Libor. Krv nie je voda, to si uvedomujeme a preto sme radi, že v najbližšom okolí máme takých ľudí, ako je Marek a Libor. Prajeme im veľa šťastia, zdravia, aby si zachovali svoju energiu a šarm. Mladíckú energiu a šarm, hlavne po svojich cestách po celom svete. A čo je veľmi dôležité, prajeme im, aby prežili svoj život v mieri, lebo to je teraz taká veľmi dôležitá téma, bez toho nič nie je. Prší nám našťastie, Marek a Libor. Takže to, čo prší, šťastie, zdravie, nech sa vám darí. A ďakujeme. Ďakujem. My vám přejeme hodně štěstí, lásky a hluboký vztah, tak jak Japonec vyznává liricky lásku své gejše. Jo, šikoto! Habarashito! Makate! Toť vše. No, milí Majko a Liborko, do ďalšieho vášho života vám prajem všetko najlepšie, veľa lásky, porozumenia aj božského a aby vám to vydržalo, tá vaša láska celý život, aby som ja bola z toho šťastná. To vám praje vaša mamina. A já vám přeju. A ještě, počkej. A ľúbim vás veľmi. To je hezký. Tak jo, můžu já? Tak kluci, já vám přeju boží požehnání. Všichni andělé a svatí, ať vás chrání. Ať jste v celém koutě světa a vždycky se mi vraťte domů, protože u mě máte domov a dokud budu živá, tak vám chci dělat hezký domov.